Ahoj, já tě vítám u nového Fadlogu. Tak nám to konečně začalo, teda ne přímo u nás v podniku, ale jsme na výpomoci na farmě Novák, kde dneska zahájili sklizení ozimního hačmene, který bohužel komplikuje jílek, který tady je z předešlého roku, co jsem se dozvěděl. Takže to bohužel to zabraňují následnému sběru nebo sebrání slámy, která je díky tomu jílku bohužel mokrá. Takže se bude muset počkat, až to trošku buď vítr vyfouká, nebo jak bude počasí, protože teď to počasí je nic moc. Zítra má pršet, takže uvidíme, jestli to zmokne nebo ne. Už tak se to bude muset asi přehrnout, aby to rozchlo. Protože když tam je to zelený, jak to se bohužel nedá dát jak do balíku, tak ani na stov, protože by se to zapařilo a schnilo by to. A my tady už máme náš nový nebo náš půjčený kombajn Fendt 6335 CPL se záběrem ještě 6,8 metrů, na kterým se právě zaučou Jirka a Pavel, který znáte už je z Fadlogu už. Takže se s ním seznamujou, takže dneska takový spíš rozkoušet si to, jak to funguje pořádně. Jo, je tady dosti ležák, takže hnedka do ležáčku to vlezou. A tamhle jezdí ještě další 460 Lexion, odváží, co to je, 6R130, jo, myslím, že jo, s Grandem. Pak tam je 160 Fendt s autovlekem a pak tady jsem já s Holandem dneska bohužel s devítkou, protože mi bylo řečeno, že se do devítky plechový vejde víc než do Granda, což je asi bohužel pravda, ale pohodlnější to má vždycky s návěsem. Nebylo je odsouvání, ale o tom, že prostě ta váha je přenesena na traktor, tím pádem to i méně drcá, je to lepší prostě zatížení traktoru. U nás třeba takový problém není, že tady jako jo, občas někde stojí voda, ale zatím není, že bychom dělali nějaký extra koleje, co se třeba u Aleše 50, u nich se to třeba říct nedá, co posílat za fotky, tak tam i pásový kombajn tam má co dělat prostě, odvozy tam tahají prostě z toho pole. Je nehorázný, je to podmáčení nehorázný, takže tam zatím teda co ukazuje, zatím trtěj, takže můžu být rádi, že to trtěj. Takže pak bych v tom teda nechtěl jezdit, ať už s lisem nebo s čokoliv jiným. Tady právě chtěl ještě taky lisovat, ale jak vidíte, je to i v tom toho zeleného, takže bohužel. Něco sbírá nějaký ty lepší místa teda. Nějaký ty lepší místa sbírá. A uvidíme, mělo by to být celkově 25 hektarů, tady je 14 a pak je zbytek ještě v těch čtvrtama. Tam by to mělo být snad lepší, že tam by se to dalo, mělo dát i lisovat. Jinak ještě pak jezdí vlastně třetí kombajn, ale ty sečou, co to sečou, já tedy jestli jílek nebo jen něco sečou, nic si přesně nevím, protože tam vlastně jezdí otec s Fendem 930 a s Megou. Asi to dám takhle hezky to. Takhle, tam bykáš, tak je to jedno. Musíme se nastavit, jak to bude nejlepší. To bude asi takový na řádek, asi nejlepší. To vypadá. Uvidíme, no. Dneska tohle premiéra, takže musíme opatrně.
takový, že si musíme pořádně ošahat. Teďka se známeníčko. Už nebudu to. Ty bylo trošku mokro, teda už jsem se bál, ale ten ječmen něco váží, ne, že ne? No, do tohohle se fakt vejde jako víc než do toho, než do Granda, no, tohle je větší, no. Ta čtvrtá hodina, to je největší pro vás, pojeď. Tak nejezdí. Jedem se, najdu sám. Jinak budou teďka v prodeji. Teď je otočený ve čtvrtek, zítra je pátek. Takže zítra teďka by měly být v prodeji. No, už to uvidíte sice až díl teda, ale to nevadí. Ne, cyklisti ne. Ach jo, cyklisti. Pro nás jsme rádi, že jedeme sami. Tak je to peklo. P***o, tam byla štosti. Dám, pohoda. A druhý cyklista na druhé straně, ale... Ach jo, od čeho máte cyklostezky? Nic proti vám cyklisti, já to respektuji, musíme to respektovat. Ale prostě na tohle mi to nikdy naštve, prostě. Takže tak. Jinak Blatník je v pořádku. Vrátili ho. Ale za o to si vzali tato měď, to je fuk. Jinak Čepuš je taky novej v kole. Takže to jede jak fík. Děkuji. Pánovi, že jste to dali do pořádku, když jsem byl na dovolený na Slovensku. Jinak, co se týče Slovenska, tak co bych vám k tomu řekl. No, nedopadlo to úplně tak, jak bych třeba měl v plánu, jo, ty zastávky, trošku jsem to možná podcenil, trošku jsem to blbě vymyslel, počasí úplně nebylo úplně top, ale ty techniky bylo míň sice, ale co se týče zážitků s klukama, s Kristianem, s Koubičem, s Alešem, jinak vás ještě zdravím a ještě Andreje, který nám dělal i průvodce takovýho, jejich podnikem a jak to u nich funguje. A děkuji, že jsi nám poradil výborný restaurace, kde výborně vařej. Takže Andrej by nám nikdy neporadil nic špatného, takže moc děkujeme, že jsi nám poradil výborný jídlo. Jinak Danovic, co jezdí na John Deere, teď pro mě, jestli můžu vzpomenout tvoje příjmení. Co jsi mě pozval na pivo, tak ti moc děkuji, to pivo bylo výborný, s Koubičem jsme si to pochvalovali. Výborný pivo, Stupavár, pokud někdo pil Stupavár, tmavý, tak mi dáte za pravdu, že to je výborný pivo. Ale abych se vrátil zpátky k té technice, jak to nebylo úplně nabitý technikou, protože pak už nám vlastně jeden den pak už pršelo, takže už to bylo takový no, nic moc. Takže pak už jsme byli spíš na těch scénářích, tam nás zase pro změnu máři. Nebo spíš sežrali málem, když to řeknu takhle, sežrali komáři. To jsem měl 10 sekund na ovládači na drona v ruce a 10 komárů mě snad popíchalo. No to bylo strašný. Takže něco málo jsme udělali, ale říkal, na techniku to bylo o trošku slabší, ale co se týče zážitku, prostě bomba. Jo, co jezdíme tahle trojice, čtverice, ať už tam Koubič s náma, díky bohu jel, takže byla zase, byla sranda,
těmhle klukama se člověk nikdy nenudí. Jo, jsme naladěni na stejnou vlnu, takže paráda. A taky každý den vykalený, jo. Ale to už je věc druhá, že jo. To už se neříká. To je převrátně a všichni budou mít pro slepice z krmení. Asi. Tak. Jak jsme ještě ráno dělali na Grandu to, čep, co je na zadní čelo. Jak už tam praskl šroub a čep vyjížděl ven, tak jsme tomu, tak mi s tím kolega pomáhal. Museli jsme vlastně odvrtat ten šroub, co byl zalomený, a znova udělat závit. Takže to se povedlo. No a dorazili jsme do haly. A tady musíme nějak tady opatrně to. Když jsme tady... Hele, možná to přihrneme, Asi jo, asi to přihrneme. Hrneme to. Trošku v té jezdi, ať se můžeme hezky, jo. Hezky přihrneme v pohodě, v klidu. Je to trošku jinačí, ale ono to je finálně furt stejný. Jo, počkej, bude bateriák, nebo ne? Jo. Tak, až teď pokus číslo 2. Tak, kam jedničku. Vždycky v klidu. No. Jde trochu šikmo, no, ale to se nevadí. Tak. Jdeme do té zdi. No, to je finále to stejný. Šup. Takže. My jsme měli, my to dáme asi až někde tamhle, to chtělo. Tak abyste to ještě... Kráš, jak to vypadá. No, je to takový, není to úplně, jak tam je to zelený, tak to hrozně, jak se to, jak to přešlo přes ten kombajn, tak to hrozně pustilo vlhkost tu vodu a je to na tom cítit hrozně. Ono to mělo i reštrna, 15, ale nevím, no, vidí se, co bude. Tak. Vidí se, co bude, no, prostě. Já to zkusím dát až sem. Jestli se mi to podaří, ale nejsem si úplně nejsem přesvědčený, teda, jako. Tak, no, aspoň takhle. Tak, musíme to odjistit. Já to mám radši zajištěný. Já to mám radši odjištěný, protože přece jenom, teda kecám, zajištěný. No, kladivo! To je f***, jsem ho tam měl. Ještě ráno tam bylo. Ještě ráno tam to kladivo bylo. Kdo mi ho vzal? Někoho z***u. To je už po třetí ten rok, co to... A ne, nezapomněl jsem ho někde. Kurník, tyjo. No, to se musím podívat v dílně teda. A tady ho vždycky mám. Nový kladivo, kurník.
Já se z toho zvenc normálně, ještě se zkontrolujeme kolíky, aby jsme neudělali. Máme sol, dobrý. Teď jsem si nabral robot. Ale tady není kolik. A je taky není. To je pěkný teda. To by mě zajímalo, kde ten to kladivo zase mám jako. Která čorka mi ukradla. A nebo že bych byl tak blbej, že bych ho ztratil, to si myslím, že ne zase. Tak. Či to, myslím, že to mám nahnědý, ne? Jo. Sypeme. Hezky vysypem a my si pomalinko hezky vyjedem. Takže to budu muset nejspíš zavřít, než tam bych vyjel. Samozřejmě. Takže šudolu. Pomalinko vyjedem. Zajistíme si to. Šup. Fuj. Šup. A vyrážíme se zpátky na pole. To jsem blázen teda. Tak. Už se nám pojede lehčí. Teď už jo. Tak musíme si napojit na jednu čárku. Další týden nespíš, no. Další doma je čas, tak můžete zavět. Takže, jelikož ty natáčím na GoPro, takže vítám všechny, kdo koukají na livestream. Máme takovouhle vstupku tady. U nás na Slezsku jsme ještě ani nezačali. Hele, my jsme taky nezačali. Budeme rádi, když začneme příští týden. Tohle není u nás. Otázka, je to nejlepší, to víš, že jo, na doma, jo. Jo, já se čuju u dcerky, dostali jsme novýho John Deere 675R. No, to je pěkný koník. Viděl jsi už někde, kde sekají pšenici? Hele, Morava, Slovensko, 100%. Zdraví a policajti zo Slovenska. Yes, taky zdravíme, děkujeme, že jste nás nezastavili, když jsme byli na slovenský tour. Moc děkujeme. Jsem zvědavý, co mi teda přijde z Bratislavy z těch semaforů, ale no, to je jedno, to necháme na jiný. Nazdar šéfe, zdravím. Co máte za CB 540 na 70 Agri Plus? Zdravím, kolko odvážete? Hele, odvážíme 3. Zdravím do vlogu. Nazdar, zdar, pozdrav, správně, do vlogu, zdrav. Všichni pozdravte do vlogu, k čemu máš gulášu, večeři máš gulášovou polívku. A je, mamko, jsi hodná, dík. My se kámi pšenici, já, dobré, výborné. Ze dohodice už taky děláme o zemi, výborná. Kolik vám toho zbývá, ne u vás? Hele, tady toho zimáku mají 25 hektarů, tady je 14 a ještě pak zbytek zbývá, takže to dneska musíme sloupnout. Máte už zralé řepky? No, možná příští den snad, no, by něco říkali. Ahoj Milánku, ahoj Eliško, okolo nás sečou všude, no, ne, odkud seš? Ček agrikulture foto. Zdravím, zdravím všechny, u nás se jede řepka. Kolik máte víno z řepky?
U nás v Hradci Králové kraji jenom řepku. Jasně, na Slovensku už je požních pomalu, to si nemyslím, čověče. My jsme tam byli minulý týden a teprve se to rozjíždělo, jako, takže to si nemyslím, že by bylo pomalu požních. Čau, nazdar, my jezdíme v řekách, a jo takhle. V Holešově u Zlína se seče dneska pšenice, u nás se pomalu končí, už jenom až dozraješ soja. No na Slovensku jen pár, že něco tam mají, jinak tu hore na Liptově se teraz, včera jsme začali zimní ječmenom, tak těž to nie je moc také dobré, no já si myslím, jak šlepe kombajn. Hele, je to první den, furt tam jsou nějaké věci, které se asi doladějou, takže jaký je to rok výroby? Ten kombajn, tyjo, 2016 mám za to, nebo 2017? Ne, kecám, 2018 možná. Já fakt nevím, my jdeme na Slovensko pšenice a za chvilku ječmene. No výborné, čau, zdravím. Já vás nestíhám normálně. Vojta, vůbec tu se skoro nezačalo, no jasné. Kdy bude další farming? Hele, farming doufám, že bude brzo, my máme něco natočenýho, ale nemám to sestříhaný. Ale doufám, že brzo to sestříhaný bude, uvidíme. Zdravím, ahoj. Zdraví do vlogu, je přesně, zdravte do vlogu, kolik to sype, hele, ještě nevíme. Zdravím, těž pozdravím do, pozerám, kde jste v desátý falu, do dobré. Za dva týdny začne i u nás, no já si myslím. U nás na Slovensku je už požadve, ale kecáš. Michal Horák, zdravím. Pokud někdo chce zakoupit nějaký zajímavý merch a mít správnou značku na sobě, tak běžte na michal.zdravepole.horák a objednávejte trička, kraťasty, ty tam je výborná soutěž, co se týče perárdujeme nebo nějak tak. Takže pokud fotku, dávejte hashtag video, posílejte určitě všechno tohle, pokud se o téhle soutěži chcete něco víc dozvědět, napište jemu. Už to začalo pomaly. Jsem na Slovensku, obouchám pšenice, ječmeny jsou ještě vůbec zralý. No a co tam máte misák Kalina za kombajny, s čím tam jste? Zdravím, čauko pane, výborná, výborně pane Horák, u nás 4,5 tuny řepka, to je krásné. Zdravím do vlogu, kolik máte ječmenu, protože u nás je všechno sežraný a ubálený. Hele, my máme kolem, jakože u nás, jakože v podniku máme kolem 100 hektarů. Takže nějak tak asi. Ale jako sežraný to myslím si extra není teda. Přišel Michal Horák, přesně, Fendt versus Klas. To je těžko porovnatelný, on ten Klas už, nevím, hele, nemám s tím zkušenost, takže nemůžu říct. Sežerský krabal, na Slovensku není požadva, chlebo teda zmlátím hřebku s Lexionom, no já prásně, jedu. No však, kosáku, kdy bude farming, uvidíme, až bude čas, teď mlátíme trávy, zdravím vás, taky zdravím, ať se daří, no, noska Pavel. Častěji takový stream, hele, budou, ale musíme s těma datama trošku šetřit. Zdravím Tomáš, Pavel Adam, zdravím. Koliko ještě o 100 hektarů? Hele, dneska se začalo, jsme u soukromníka, takže dneska se teprve začalo. Zdravím do vlogu, přesně tak, zdravte do vlogu. Aspoň vidíš, že máš aktivitu na jinak. Přesně. Jsem rád, že jste aktivní, že vás tady je 104 lidí, 110. Nádhera, děkuji moc. Vím, kde přesně. Nekecám, okolo Trnavy Majcichov už je konec. Majcichov už má konec, no tak tam mají taky pořádní kombajny, že jo. U nás je zelené na vrchu Slovenska, no já si myslím. Na Slovensku je to tak v pole žatvy, no to bych tak dal. U vás máte nějaký překlad, ale ne, tady co nevyplatě, že není. Ukaž traktor zvonku a vlek. No dobré, jdeme von. Hele, nehudruj na mě, že jde máš brzdu. Počkej, já si vezmu pantofle. Jo, ukáž traktor zvonku, zavřeme dveře. No, máme toto. Tak toto vypadá. Já jsem skvěl žatvě, alebo v polky, to okolo to nám ani. Cože nejsíš granem, hele, vedení rozhodla dneska, že prý máme produktivnější, takže se mám vzít tohleto. U nás přišly dva pásové klasy a tři normálně na pohoz, tak to je pěkný. Tož neuděláš soutěž jako Czech Farming, protože Czech Farming je originál a já... Já Johnnymu nebudu líst do zelí, protože Czech Farming je nejlepší. A já nemůžu s touhle sahat ani popat i pořádnému John Deere, co on má. Ukaž tak to zvonku, no má dítě. Kterou značku kombajnu preferuješ? Hele, dost mě v posledních letech překvapil John Deere. Hlavně co týče prezentace, co má strom, Jirka Ptáčník, co teď dělá. A dost jako mě do toho, na to, že jsem like skrz tohleto, tak mě do toho dost, jakože, dost dokáže vysvětlit i lajkovi, takže John Deere mě dost překvapil case a
nevím, to nemůžu tolik soudit, no prostě, na závazky budu kosit. Ne, co všechno si řídil ve firmě za stroje. Od Zetoru, po manipulátory, po tyhle Holandy všechny, co máme v podniku a Pumu, ale na Fenda jsme, na Fenda si nesmíme sáhnout, Fenda ne. Ten pocit, když se spustil do žní, ale ve farmingu, ne, či ve farmingu, ale ne v reálu, no, to je smutný. U nás dneska jedinou škoda, než žatvy škoda. Čau, mlené, zdravím všechny, zdravím. Zdravím Pavle, a co ti daří, a co ti nic nep***e. A ve Francii už mají dlouho posek, no tak ve Francii to je něco jiného, viď. Proč nejezdí s Grandem, musím to vysvětlit. Říká, majáky pustí, ne, stejně mi bylo vidět, 110 Holand, ano. Chce to za Holand na 110S. Teda tu chodí jak traktory za traktory, no víš, to je žatva, no tak to musí tak být. Kdy dostaneš nějaký pořádný traktor, no to nevím, asi až půjdu do jiného podniku. Jsem myslel, že vyhraju aspoň něco od tebe, a on je trapný. Eliško, kdyby tě přítel slyšel, ty bys dostala. Však neboj, dostaneš tričko, budeš ráda. Jaký region od klasu padáte? Počkej. Nechápu. U vás jezdí Fendt Combine, to se jen tak nevidí, Fendt jako Combine. No, to se je u nás na celý žně na zkoušku. Do toho přívěsu tady u nás narovou skoro 18 tun dřepky. Kolik vozíš ty v tom? Ale tam pšenice, když seš jen, tak to náš 12 tun, seš rád. Možná, no, 12 tun dáš. Potom mi napiš na Instagram, jo, to pro mě je to nejlepší. A spolu Holanda nového, aspoň 150 koní. No jo, to u naše podniku čekej, no, to u nás podniku čekej. Jdeme natočit vlak. Vlak? Tamhle už se blíží, zdravím. Otáčku mě v stále, no, ten už se... Tenhle, to by se musela kupovat tahle celá deska. Protože motohodiny to počítá. Motohodiny, vole. To počítá, takže... Kvůli tomu se to asi kupovat nebude. Zdravíčko, počasí přeje, tak boj o zrno jede v plném proudu. A to si pe. Díky moc, crkalík. Co koupíš, nestěžuj si na Fenda. Hele, ten je z toho úplně hotovej, z toho Fenda, to ti řeknu. Oh my god! Wow! A co Fendt Combine, jak jezdí? Hele, dneska... Nebliká mi Combine. Co Fendek jezdí, hele, je to první den, takže se uvidí a střeba až po týdnu, pínu žatvu praj. Díky, kde se dá objatečko, hele, uvidí, až zítra by mělo jít na fan, budete o tom tady určitě jako první vědět na Instagramu, takže jede kombajnek, kouže se kus komínka, no, aby tady na chvilku nebyl plamínek z něj. Aký máš iPhone, 11, kolik máte usklizeň, no, bude pomalu 14 hektarů usklizených, zdravím všechny. Zdravím, kratochvíle, ahoj. Čau Milané, zdar, zdravím Kristiáne. No, tady úplně mokro není, ale úplně sucho taky ne, takže... Ale je otázka, jestli to je taky úplně lehký, protože... Trošku... To těžký je, no. Uvidíme, no, tamhle je to vše. A to vypadá hezky, dáme to šeserku, to jako vypadá moc hezky, to se mi moc líbí. Ale myslím, že to ani v letkách to možná ještě nemá, ale vypadá to fakt dobře, to R-ko. To se mi jako líbí, to R-ko. No nic, tak tady, jo, tak on asi teda jede to, on jede na lištu, nebo ne, nejede. Ještě jeden stíc. Ha, komín jde, jedeme. Že vědomí do ty vysílačky, no jak? Podíváme se na to, jak to vypadá. Tak máme nasypáno. Máme to nasypané. Se podíváme. Že ještě bych to zopakoval jednou, je to ječmen ozimý. Jo. Není teda úplně top vlhké, teda top suché, jestli víte. Jsou tam prostě ty kousky.
zeleného z toho jílku, což prostě je špatný a hrozně to na sebe, jak to projde ty kombajny, tak to tu vodu hrozně začne na všechno tohleto a tím se hned zvyšuje vlhkost toho zrna toho obilí, takže a to je prostě špatný. Ale on to prý půjde ještě přes čističku a přes sušku, takže to bude v pohodě, si myslím. A ono je s tímhle tím, je s tím zeleným, to má nějakej, ty kolik říkali, necelých 15. Což ještě jako by šlo. A kdo nám říká, že odzkoušel, že do 16 nebo do 15 něco to nic neudělá. Nahromadě. Ale víte, jak to je, kolikrát to potřeba pro, no, ale to, no, už to. Ono se zdá, že není mokro, ale... Já nemůžu vidět normálně. Se hrabu, jak to? Uvalink, no a tam bylo mokřej trošku. A ono se zase člověk nevybere, jako kde by mohlo být sušejc. To je, ale to jak jede hezky. Tak, přeřadíme se na velkou radu. No, se tomu nechce teda. A on to jako ten fen nevypadá takhle jako špatně, vypadá dobře jako. Pokud to funguje, pokud to prostě vymlátí, jako tam není vidět, že by byl bordel v tom, jo. Koukali do řádku a vlastně minimální ztráty, jako nejdou vůbec jako špatný. Si myslím já osobně z těch dojmů, co mám jako z tohohle. Neříkám, třeba se to může pak změnit, jo. Ale takhle to tady vidím já prostě. Ty vole. Zařízne a nechce to pustit. Závěsem bych si tady jezdil líp, no. Nějaká sláma je zebraná. Doufám, že se vám líbilo takový to zpestření s tím live streamem. Doufám, že toto, myslím, že to nebylo špatný dát takový do vlogu. Sice má všechno, takže pohoda. My vyjedem. Víme, co z toho všeho sestříhá, ono tam něco bude, takže to budu muset sestříhat. Napište mi do komentářů, jak dlouhý videa máte rádi. Prostě, jak vám vyhovujou. Jako je dlouhý, jestli 10 minut, 20 minut, 30 minut. To mi dejte vědět do komentářů. Budu rád za vaši odezvu. Hele, tady je mokro. Vyhráli jsme, nezapadli jsme, ale ještě nejsme na konci pole. Ještě kousíček. Dobrý, tak jo. Máme velké stoupání, jak si musíme rozjet, aby jsme to s tímhle vyjeli. Stoupáníčko. Předtím jsem to vyjel na 13, nemusel jsem snižovat na menší řadu. Třeba víc, nebo ne. Nebo teď, když jsem třeba snědl svačinu, tak to třeba tady nevyjedem. A to vyjedem. Buď potichu, mechanizátor ti řek až v zimě, takže teď to na mě neskoušej. Slyšíš? No, já si myslím. Takže jako tyhle ty pubertální more si nechal nech nikomu jinému, jo? Beru ti, že ti je 15, jo, jako, ale tohle jako vychladní. Co tady
mají za hada, ty vole. Tady je samá zelenina, jako tady to je úplně zelenina. Tady to je spíš jílek než ječmen. Vysypat. No, nemluvím při tomhle moc, no, ale jsem při tomhle moc nemluvím. Už mohl mít jako prázdno, jako. Ještě fotku na úvodku na hledovku nějakou. Máme to někde tady v prostředku takhle. Oh. Musíme rychle šup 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 šup. Rychle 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 rychle. Tam je hezký jefendík. Šup, šup. Tady to, rychle dovnitř, rychle dovnitř, bude prach. Rychle dovnitř. Tak. Tak jo. Myslím, že pro dnešní fálo by to mohlo být všechno. Já doufám, jestli ti tenhle fálo líbil. Byl to první fanok ze Jižní z roku 2020 a už to bude pomalu rok. No respektive, když už uvidíte tohle video, už to je víc než rok, co točím fanlogy. Chci vám poděkovat za vaši podporu, za to, že to sdílíte, že to komentujete, lajkujete a že to vůbec sledujete. To mě takový netáhlo, takový amatéra, jako jsem já. A jsem rád, že se někteří díky tomu rozhodli jít na tu školu na zemědělku. Že jim to prostě otevřelo oči, že co chtějí dělat a takhle. Takže já jsem moc rád za tohle všechno, děkuji všem, kteří bez vás by ty fálogy už asi nebyly. Kdyby to někoho nezajímalo, si myslím. Kdyby to někdo nesledoval, tak už to asi netočím. Ale taky dělám tohle, protože mě to baví, ale o to víc to točím, protože vidím, že vás to baví, že vy to sledujete a podporujete. A pokud mě chcete podpořit, tak určitě sdílejte tohle video,
komentujte, lajkujte, šiřte ho mezi své přátelé a pokud mě chceš finančně podpořit, tak dole popisuje odkaz na můj PayPal, kde mi můžeš finančně podpořit a veškerý ten ty darované částky budou na zlepšení tvorby, ať už kamera, foťák, softwary, stříhací programy prostě už a počítače a různě tohle vybavení k tomu. Takže já doufám, tak jo, tak se měj hezky a u dalšího fanlogu se měj a zdar.